Miňau lidi, já jsem Markéta, vaše europoslankyně, a rozhodla jsem se vám natočit tady to video o takzvaném zákoně o čipech neboli polovodičích a vysvětlit, co se to vlastně děje. Protože možná jste zaregistrovali, že čipů není dostatek. A já vysvětlím, proč a jak to chce Evropská unie napravit. Takže prvně, jak jste si možná mohli všimnout, pokud jste si od roku 2020 kupovali nový telefon, nebo počítač, nebo grafickou kartu, nebo dokonce auto, tak máme velkou polovodičovou krizi, respektive krizi takzvaných integrovaných obvodů, říká se tomu prostě taky čipu. Čipy jsou totiž dneska skoro ve všem. Týká se to 169 průmyslových odvětví, jak už jsem říkala, mobily, auta, grafické karty a podobně. A když se tady bavíme o třeba autě, tak to není jeden čip na jeden produkt. V běžném moderním autě je kolem 1500 čipů. No a tak teď proč? Velice jednoduše, nabídka byla mnohem menší než poptávka. Bylo k tomu mnoho faktorů, samozřejmě kvůli pandemii, tak se zavíraly nějaké továrny, muselo se i propouštět, neběžely. A zároveň kvůli pandemii mnoho z nás pracovalo víc z domova, takže potřebovali lepší počítače nebo potřebovali vůbec nějaké počítače, a tím pádem tahle poptávka výrazně převýšila nabídku a ještě se to nedorovnalo. To ale není jediný faktor. Druhým faktorem je i americko-čínská obchodní válka, kdy Amerika sankcionovala některé čínské firmy, včetně těch, co vyrábí čipy, tedy to samozřejmě také zamíchalo globálními trhy. No a některé ty výrobny ovlivnilo výrazně i počasí. Například sucho na Tajvanu, kde na provoz té továrny potřebují množství vody na chlazení a podobně, nebo třeba zimní bouře v Texasu, která donutila uzavřít Samsung na několik měsíců. No a krize samozřejmě neustupuje, protože máme tady ruskou válku na Ukrajině a ta mimo jiné způsobila třeba i vystřelení cen neonu, plynu, který je používán pro lasery na výrobu těch čipů. Nejdřív trochu čísel, ať si to umíte představit, jak je to po světě rozložené. Takže asi 3/4 veškeré výroby se odehrává v Asii, konkrétně na Tajvanu, kde 90% nejmodernějších čipů vyrábí firma TSMC, a potom v Jižní Koreji, kde je jejich vlajková loď Samsung. V Americe se v posledních 30 letech snížila výroba přímo na americké půdě z 37% na asi 12% a jejich vlajková loď je Intel. Nicméně Amerika se to snaží v posledních letech napravovat, mimo jiné, protože se dostala do té obchodní války s Čínou. Čína může ohrožovat Tajvan. Amerika chce být prostě v tomhle ohledu soběstačná z hlediska dodávky tady té kritické suroviny. No a v tom je celá podstata i té nadcházející evropské legislativy. Nezaspat a být soběstačný v případě, že se zase něco pokazí s počasím, pandemií, nebo zase někdo na někoho zaútočí. Česká republika to teď má v rámci předsednictví Rady EU dokonce mezi svými prioritami stát se víc nezávislý na těchto kritických surovinách. Samozřejmě většina z nás si pod tím v současné době představí ropu nebo plyn v Rusku a podobně, ale týká se to právě i polovodičů. No a proto přichází takzvaný Chips Act, tedy zákon o čipech. Takže co návrh komise přináší a co je potřeba vlastně udělat, abychom nebyli kompletně závislí na tom, jak se zrovna usmyslí Čína nebo jak se zrovna usmyslí počasí? Za prvé potřebujeme samozřejmě navýšit svoje kapacity. To bude drahé, takže bude potřeba vytvořit přátelské podnikatelské prostředí. To znamená různé daňové úlevy nebo jinými způsoby, fondy a podobně, podporovat firmy, aby tady chtěly začít budovat ty čipy. Důležitá poznámka ale je, že Evropská unie nemá ambice se stát nějakým světovým lídrem ve výrobě čipů. Stále většina toho může být klidně v Asii, na Tajvanu a podobně. Klidně může dotáhnout i Amerika. My víme, že to je extrémně drahé a že tady prostě máme nějaké podnikatelské prostředí. Na to necílíme. Cílíme na to, aby když jeden zdroj vypadne, my jsme stále byli schopni se nějak zabezpečit, než si najdeme zdroj výroby čipů jiný. A také cílíme na kvalitu. Málo se to totiž ví, ale máme zlaté evropské hlavičky, abych tak parafrázovala jedno
české pořekadlo. Naše kvalita výrazně přesáhne kvantitu čipů, kterou dokážeme vyrobit. V podstatě to, o co bychom měli usilovat, je investice do výzkumu a překlenout například tu propast mezi výzkumem v laboratoři a masovou výrobou. V Nizozemí už teď mají nějaké patenty na ty nejmenší nanomikročipy, které vůbec existují a jdou vyrobit a jsou v tom nejlepší na světě. V podstatě můžeme vydělávat na čipech pod 2 nanometry, na energeticky úsporných procesorech, na nastupujících technologiích, jako je 3D nebo superpočítače a podobně. No a když se staneme těmito průkopníky pokroku a kvality, tak samozřejmě se nám ty investice vrátí, protože my pak budeme tím dodavatelským řetězcem pro tu masovou výrobu z hlediska té kvality nebo expertízy. Když to tedy shrnu a zodpovím možná nějaké dotazy, které můžete mít. Máme problém s čipy? Máme. Vyřešil by se sám od sebe pomocí trhu postupu času? Ano, experti odhadují, že kolem roku 2024 by již ta nabídka mohla přesahovat poptávku nebo ji alespoň dorovnat. Proč tedy státy vytváří nějakou další legislativu omezující trhy? Protože počasí, pandemie a nepřátelské státy jsou tady pořád a nikam nejdou. Stejně jako jsme zaspali trochu s tím ruským plynem a stali jsme se kompletně závislí na jednom státě, teď bychom chtěli zajistit, abychom kompletně závislí v kritické surovině nebyli na jedné oblasti, jednom státě nebo prostě pár firmách. Neznamená to, že masově začneme investovat do evropských šampionů a všechny naše peníze daňových poplatníků půjdou na nějaké evropské výrobny čipů. Ne, znamená to více investic do výroby, vytvoření lepšího podnikatelského prostředí, což znamená třeba i nějaké výhody, nicméně ne přehnané, stále to bude výrazně na těch podnikatelích a samozřejmě analýzu toho, kde máme ty kritická místa a tedy co je potřeba zalepit, abychom hromadně a plošně nerozhazovali peníze, ale skutečně cíleně podpořili to, kde jsme slabí. Osobně si myslím, že to je velice potřebná legislativa. V rámci svého výboru pro mezinárodní obchod na ní budu pracovat. Bude na ní také pracovat můj kolega Mikuláš Peksa v rámci výboru pro průmysl a obchod. No a až to my dáme v Evropském parlamentu spolu s radou, tedy možná i nějakými českými ministry dohromady, tak uvidíme, jaký bude výsledek. O tom je tedy teď těžké předjímat. Já říkám to, co je v návrhu komise, ale myslím si, že členské státy i Evropský parlament dávají najevo, že chtějí jít velice podobným směrem. Co myslíte vy? Chybí tam něco? A pochopili jste téma nebo máte nějaké dotazy? Dejte mi vědět do komentářů a mějte se krásně.